Smith & Wesson Black Ops po 168. možná. Tohle je ta největší verze, nejobyčejnější barevné provedení, nečerněná čepel, a oproti té úplně klasické verzi jsou tady jenom zuby. Ty zuby na noži tohohle typu bych bral spíš jako plus. Takže pokud bych volil tenhle nůž, tak bych si možná výjimečně nebral hladkou čepel, ale spíš tu polozubatou, protože ty zuby se opravdu můžou hodit. Navíc tady zbývá docela slušný kus nezubatý čepele. To poloautomat s klasickým fliprem. Tak ne s úplně klasickým, je to ten plovoucí flipper. Není součástí čepele, ale ovládá se stejně jako klasický flipper. Velice příjemný otevření, to mají všechny tyhle nože. Jak prakticky celá řada Military and Police, tak tahleta řada Black Ops. Pohodlná rukojeť. Ty nože jsou všechny velice šikovný a slušně zpracovaný v rozumný cenový kategorii. A všechny se dají používat jako běžný EDCčka.